jazyky ven? Zkoušel jsem to na jeden trénink a hrozně jsem se rozmáznul o manťák, že už bych to znovu nezkoušel. Zkoušel jsem to, ale cítil jsem se v tom hrozně. Takže dovnitř? Jazyky ven, že jo? Aby ten kotník byl trošku vlastnější. Je to někdy alchymie nastavit své brusle, aby technika netrpěla. No, soustředil jsem se spíš na techniku, abych tam nevletěl moc v té rychlosti. Když to ale sedne, už je nikdo nechytí. Na startu soutěže o nejrychlejšího bruslaře Tipsport Extraligy jsou další čtyři hráči. Jak uháněl nejrychlejší hokejista předloňské sezóny? Co se v rychlém kole nepovedlo Jakubu Flekovi a proč mohl být Tomáš Pšenička rychlejší? Kompletní reportáž najdete na hokej.cz a hokejka.tv.cz.